Filler. Eigenlijk is het een. Dat wist ik niet eens. I know what a disgusting thing is, like, you know, that is the toilet for the soldiers. Oh. Okay, don't.
Společnosti Interfon. Mít dvě dekády fungující, úspěšnou, prosperující firmu je úctyhodná záležitost. Já děkuji, že jste poznali tu věru. Nyní mi dovolte přivítat podle pódiu. Možná je tak ještě jednou, přátelé, aby to slyšeli vy tam vedle. Hip hip hurá, ať je Interfon, hip hip hurá! You're Mr. Valley Toy.